Desítky skvělých pokřiků na podporu basketbalové reprezentace v olympijské kvalifikaci a spousta nápaditých videí. Přesně to vytvořili děti ze základních škol, které se zapojily do soutěže To je basketbal. Tu v rámci projektu Saska olympijský víceboj připravili společně Česká basketbalová federace a Český olympijský výbor. Cílem bylo kromě podpoření českých reprezentantů v boji o olympiádu i zvýšení zájmu dětí o basketbal. Všechny zapojené školy proto získají basketbalové sety s míči a dresy. Na nejlepších 14 škol pak v průběhu května a června čeká návštěva show s hvězdami českého basketbalu. Zatrénovat si tak budou moci například s bývalým hráčem slavné NBA Jiřím Velšem. Zpívá si, bo já to dám, jako na